Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Nazdár! Když už jsme se dali do těch světlejších zítřků, tak už bychom mohli i dodělat. Máme dovést kovové trámy. Nechci jim tady zbourat ten plot, ať to tady trošku vypadá aspoň. Nebudu to tady hned tak ničit. Kovový trámy máme kousek odsud. Ale problém je v tom, že nemáme palivo. Takže já dotankuju ze zahrádky. Máme 210 litrů. A dojedu tady kousek. Pro ty kovový trámy. Jenže to má jeden jediný háček. A to je ten, že já mám na sobě nástavbu na vysoký návěs a tady, kam jedu, je přívěs, který je naložený těma kovovejma trámama. Jenže je otázka, zda ta Tatra utáhne ten přívěs z těch bažin, nebo co to tam je, jako gumy, poměrně má na to. Může se stát, že pojedu ještě pro jiný auto. Už na první pohled to má 4 pozice, že? Těch kovových trámů. Podle mýho ta Tatra prostě to odsaď nevytáhne, i kdybych se rozkrájel. Jednak za prvý je to trošku pomalejší auto, za druhý není úplně tak jako vylepšený, tak jak bych si úplně představoval. A nemyslím si, že by to dala. Takže pokud tady někde zapadnu, tak všichni víme proč. Hele, ale na to, že to bylo do kopce, si s tím docela poradila. Se tam zasek ten blek o ten strom. No, boří se to v tom blátě teda jako docela luxusně. Ale cesta tady vůbec jako není dobrá, jo. Je prostě plný bláta, ale já se pokusím to tady vzít takhle mimo to bláto, protože o tom vím. A možná to i dovezem, jak to tak vypadá. Tam tada, což mám docela radost. Protože aspoň nemusím pro další auto. Palivo vypadá, že nám taky vystačí. Což by bylo úplně super. Jen se mi nechce po té cestě, krucinál. Budu muset. Yes, docela na pohodu. Ale tady mám trošku bláta. Já mám strach jenom z toho bláta. Ale zase jsou tady stromy, jo? Mrkejte na to prostě. To je absolutně úplně bez šance. Holci, tady budu muset pomoct tím navijákem. No, tady se to jako fakt dost propadá. No, ten vlek to skoro sežralo celý. Já zkusím hlavně tou Tatrou jet co nejlíp v nějaký co nejčistší části. Jako ještě můžu zapnout diferák, že jo. Takže to ještě zpomalím. No, tady není moc dobrá část. Jo, s diferákem to tady trošku jede. Není to úplně optimální. Trošku si to přisvítíme. Tak tady už by to mohlo jet. Tyjo, ono tady to bláto je snad úplně všude.
tady vypadá, že kus cesty bude normální, do toho nám začalo pršet. Zkusím dát vysoký otáčky. Jo. Vyšší stupeň se s tím docela pere slušně. Ta Tatra nedá jako jinou rychlost, jo. To je prostě slabý motor. Bez úprav. Ale udělám 100% ještě jeden speciál a tam udělám porovnání té Tatry, když je jako plně vylepšená oproti tomu, když je v základu, jako jede třeba teďka. A na to se fakt docela těším, protože jsem měl možnost si tu Tatru půjčit a vyzkoušet, když je upravená. A můžu vám říct, že je to úplně naprosto nesmrtelný stroj. Já tady dám prostě háčko, protože to je, to jinak nepojede. Ten přívěs je prostě moc těžký. To je prostě moc těžký. No, teď mě to tady hodilo i na ten strom. Jako fakt ta Tatra je nesmrtelná. To je jako... Nevěřil bych tomu, čekal jsem, že to nebude takový, ale dalo by se to... Když je to plně vybavený, tak se to dá přirovnat k modovanému autu. Ale jako je to opravdu, dělá to dost dobrý dojem a je to příjemný. Já dám Elko doma s diferákem tady, protože do toho kopce fakt má jako problém. Trošku se ten motor i dusí malinko, spotřeba taky vyskočila nahoru. Tak, tadyhle z kopce to už bude trošku fičák. Já to tady vezmu mimo tu cestu. Tak. Se to trošku rozjede. Ale už tam dává trojku, ale to si myslím, že to neklapne. No, to úplně, ne, to úplně nevidím reálně. No, šel zpátky do jedničky. To říká, že to nedá, že jo. A tady to vemu přes ty šutry. Si aspoň trochu mohl pomoct. A tam už je vykládka, že jo, to už je kousek. Takže jako Tatra... Na to, že je takhle pomalá, tak si myslím, že to tady dost dobře zdolává. A i ten rozdíl mezi tím diferákem a v tom řazení jako je vidět a je cítit, jo. A teď se tady sice jako se snaží rozjet, ale tím slabým motorem tak půjde zase zpátky do jedničky, že jo. No, ten kopec jí dělá dost velký problém. Taky buď by ne, se čtyřma pozicema kovových trámů. To asi by nedalo ani jen tak nějaký auto. Tyhle zase tady bláto. Aj, já nechci do toho bláta. Já bych chtěl po té trávě aspoň. Tady bych to převrátil. Jo, a co se týče stability té Tatry, tak tady můžu teda konstatovat, už takhle jak je, tak ta stabilita je velice, velice luxusní. Jako převrátit Tatru dá trošku práci. Ale už se to chytlo tady. Konečně. Tady jsme protahovali ten stavební návěs. Takže tady už to pojede. Yes. Budeme mít splněný kovový trámy. A potom už nám chybí jenom ropná plošina. Vrtná plošina. Myslím. A na tu si vezmeme toho dlouhýho Pajstára. Nebo co to je? Twin Star? No, něco takovýho. Takový to dlouhý auto, co jsme s tím teďka už jednu tu plošinu vezli. Tak tu si vezmeme, toho si vezmeme na převoz a dokončení světlejších zítřků. Ale ta stavba, jako já se zvědavý, jak to bude vypadat, až to dostavějí. Tyhle, tady zas bláto. Jako s tím návěsem to jelo vodost líp, ta Tatra. To byla krásně zatížená.
Tak, já to tady vezmu takhle trošku doleva. A vyhodíme to tamhle. Yes. No a zbyla nám i nafta. Takže za mě super. Tam tada a jsme tady. Super. Tak, správa nákladu. Kovové trámy. Yes. A ještě potřebujeme spotřební zboží sem, ale to je k jinému úkolu. Teďka potřebujeme tu vrtnou soupravu. No. To znamená, že... Hele, ono mi to sebralo všechny ty kovové trámy. Aha. No, tak to mám prázdný přívěs v tom případě. Tak jo, tak já odvezu tenhle ten přívěs asi jako prodat. Nebo si ho odtáhnu ke garáži. A dáme se na tu vrtnou soupravu. Tak jo, já jsem rád, že koukáte, lajkujte, pište komentáře a nazdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.